Ráno se mi teda hodně nechtěl vstávat. To bylo krušný. Já jsem včera ulehal, já jsem úplně hořel. Úplně jsem, když jsem se dotýkal nohou a rukou, z toho úplně sálalo teplo z té kůže. Teďka je 10 hodin a možná, že už se bude trať uzavírat, těžko říct. Tak, teďka přijde trocha vysvětlování, protože lehce upravuju program, nebo lehce, a celkem dost, záleží, jak se na to člověk podívá. Tady vidíme teda dnešní etapu, start a cíl v Neapoli. A to fialové je okruh, trasa etapy, to, co jsem měl jet, nebo to, co jedou závodníci. To modrý je to, co už jsem ujel. A už se ta trasa uzavírala kolem 11. hodiny, takže já už jsem se prostě horko těžko dostával a musel jsem improvizovat a ne všude jsem byl na trati. Každopádně ta nejzásadnější věc, která ke dnešku patří, je to, že mě v 19.30 jede vlak do Izernie na další místo. A to je prostě absolutní priorita číslo jedna. Já jsem ochotný prostě dneska nějakým způsobem tu etapu očasat, hlavně abych byl zítra ráno, spíš v noci, velmi brzy ráno, nachystaný na možná královskou etapu tohohle Gira, z mýho pohledu. Dnešní etapu beru takovou, jako jsem duchem trošku mimo, jo? Já furt na to myslím, co bude zítra a tak dále. A zpamatovám se z toho včerejšku. Čili, já vynechám tady tenhle ten úsek. Závodníci pojedou teda takhle a pak tady tuhle tu smyčku. Tady pojedou čtyřikrát tento okruh. Jeden má 19 kilometrů, takže já se připravím o nějakých 80 kilometrů. Ale vzhledem k tomu, že na tomhle Giro ujedu o nějakých 500 kilometrů víc než závodníci, tak si dovolím tvrdit, že si to můžu dovolit a že tady tohle to prostě obětuju. Hlavně, abych se dostal včas zpátky do Neapole na vlakový nádraží. Tady jsem já, teďka momentálně se nacházím a já počkám, až oni přijedou, projedou a pojedou takhle do cíle a kolem té páté hodiny, v ten moment se to otevře a já budu mít 2 hodiny na to, abych tady dokončil těchto 20 kilometrů, což je v pohodě. Vincenzo! Sì, vabbè, ma non si fa un po' così.